proč jsem přijal pozvání do show Jana Krause. My se s Honzou známe 35 let, Kraus je takový můj otec, co se týká té duchovní stránky. Mě hodně věcí vysvětluje, bude vysvětlovat a proto jsem neodmít pozvání, navíc když to má být jako, že to je tajný. Proto jsem přijal pozvání do show Jana Krause, jakože když otec zve své děti a on je nezve, on v podstatě to neví, že přijdou jeho děti, no tak já se považuji za jeho syna, tak jako. Já myslím, že jsem ve výhodě, že se známe, takže se budu ptát já. Já se budu ptát, jak to má s tím stářím. Já vím, že tady v tom pořadu se hodně lidi bojí. Já se nebojím. Byl jsem v tom pořadu už dvakrát. Jednou jsem upadl tý jedný kolegyně do klína, pač tam byl schod. Po druhý jsem zase něco provedl. Teď po třetí uvidíme. Ale já se cítím docela v pohodě. Já jsem trošku exhibionista, takže naopak se těším. Jsem vzrušený. Až se přivítáte, řekněte si o ukázku. Dobře. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bohumil Klepl. Pardon, já tě ještě přeruším, než začneme, jo? Já bych schoval tu značku, protože takhle placenou reklamu tady neděláme zatím. Vypadá to, že pracuješ pro tu firmu, ale já bych to schoval zatím. To je dárek pro tebe. Ano, děkuju, krásné. Naši karnecký přátelé, já se chtěl dát jenom jednu věc na začátku. Já když jsem byl poprvé u Honzy před 10 lety, tak jsem takhle machroval, dobrý den, a pak jsem udělal tohle. Tam seděla Anife a vypadalo to, že si tě odvede domů. A řekla, dobrej sameček. Dobrej sameček. A on seděl vedle mě a říká, dělej něco. A já říkám, dělej si sám, jako. Ano, protože ano. On z ní byl malinko bezradný. Tak Bobeta, tě tady vítám. Chceš taky nalejt vodu, nebo bys si chtěl rovnou to, co si přines? To já nepiju, víš, že už... Ne, no, Bobe, ty teda hned po Evě budeš další, kdo bude hrát takhle sám, ale u tebe se mně líbí, že ti to Patrik píše přímo, dá se říct, ne na tělo, ale na hlavu hlavně. Ano. Protože se to bude jmenovat Vysavač, nebo jak? To víte, Jirko, že on bude hrát hru? On už mi to prozradil všecko nahoře. Čili on vlastně speněží i tu svoji nemoc, kdy... Oni to možná diváci nevidí, já mám obsesy, děkuju ti, prosím. Že já luxuju každý den. Protože jsem byl špatně kojenej v mládí. Teda takhle si to on vysvětluje. Ne, to mi vysvětlovala moje arménská maminka, řekla, Bohušku, ty jsi blbě byl kojenej a proto máš tu tendenci furt nasávat. Proto nasávám a musím si nasávat tak dvakrát denně. Teda budu mluvit česky, pardon. A ten Patrik Hartl se rozhodl, že mi tady napíše hru, jmenuje se Vysavač a v podstatě dámy si mě klidně můžete objednat domů. Bobe, s tímhle opatrně, už jsme to jednou udělali. Jako žertem jsem řekl Bobovi, ať se tak decentně v televizi nabídne, on to udělal, pak jsme to v divadle nestíhali vůbec řešit. A ty zase teda, co jsi chtěl říct, dámy můžou si tě objednat domů? Ne, že si to představení nemusí kupovat jako divadlo, ale jaká hospodyňka doma,
má si před Vánocem a řekne Čeče... Koukelně, že bys to odehrál jako... Ne, vůbec ne. Řekne, hele, včetla jsi to? Tam ve studiu 2 dávají klepla prý vysavač a že ti vysaje byt a udělá ti pořádek. Já jsem si ho objednal, hele, byl tam 2 hodiny a úžasný. Čili vlastně dá se říct, že oni si tě objednají, ty kromě toho, že vyluxuješ, jí tam ještě řekneš ty dialogy. Ano. Ale můžou tě vypnout, když budou říct, prosím vás, ticha, pane Klepl, jenom luxujte. Zkrácená verze, jenom vysání. Jenom vysání. Prodloužená verze je recitace a celonoční verze je... Vysávání z recitací. Vysávání z recitací, to by tak šlo. Čili a dá se třeba, že by si tě nějaká dáma koupila na turné? Třeba, že bys tam týden vysával? 15 let nebo tak, no. A nebo 15 let, jak to bych nerád teda, to ne, asi ne, ne, ne. No a buď opatrný s těma nabídkama, jo, myslíš to vážně? Ano, máš pravdu, jednou jsem to udělala. Ne, tak a myslíš to vážně? S těma nabídkama? No. Já to myslím vážně, ale jako v rámci divadla, jakože jestli byste dámy, konec konců i pánové, jestli máte větší dům. Nikdo se nehlásí zatím teda. No ne, ale představa, jak si tě nějaký chlap koupí, sedí doma a říká, Klepl vzadu ještě a do toho hlasitě, nahlas mluv a ty bys to jako vydržel? Představte si, já musím stát, jo? No představte si, začíná představit, jo? Jmenuje se Vysavač, ticho. Režisér. Vejde Klepl s tím svým drahým, a mám strašně drahý vysavač. Neříkej to značku. To nemůžu. Tady... Má diskotéku, ona bliká to, a teď bych vyjel takhle. A teď si představ, jak dlouho byste to vy vydrželi. Pak mám rád tyhle ty místa, jo, tady takhle zatím. A by seděli lidi a říkali, to snad není pravda, tak možná potom. A pak bych se podíval do lidí, vypnul vysavač a odjel. No? No prosím tě, a to mě řekni, ty říkáš, že místa mám rád, máš tam nějaký speciality? Jako, ty jako teda potřebuješ na to vůbec mít svinstvo, abys chtěl luxovat, nebo ty luxuješ, i když je čisto? Já luxuju, i když je čisto, ale mám rád pod těma skříněma a takhle. U mě ne, jo, ale třeba u vás, nebo u vás, by se no, tam... Vás, u mě není, jo, ale tam jsou na... ty pavučinky, tam jsou takovej ten prak. Jo, tohle, a to ty krá... to nemáš, vy. No, to já nemám. Já prakticky... Už jedu i zahradu. A kultivuju trávu, jenom ta silná vydrží. Takže a nechtěl bys jít k doktorovi, ono by to neznám. Vyť já jsem byl, už jsem to říkal mockrát, já nejestli se to smí říct, tak už jsem to říkal, že mám tu diagnózu, tu, víte, jak se tomu říká? Maniodepresivní. Ne, mám nasráno v hlavě. Jo. To se takhle říká. No dobře, ale ty bys si vlastně, kdyby jsi si k nám mohl dojít pro ty pavučiny nebo Kirkovi, nebo, tak pro tebe to je jako dortík vlastně. Pro mě to je ne dortík, to je erotická záležitost. Jo, ty to... Jo, takhle, pavučiny. Já nevím, jestli to není trestný tohle dokonce. No zatím se pavučiny neozvaly naštěstí. Ne. Počkej, ale já myslím ten... Ale to můžeš někdy vzít i s pavoukem, víš o tom, že jo? No, ale já ty nevidíš to... přece, jestli ten pavouček tam se... Tam už pavouky nemáte. Ne. Tam, kde je jenom ta pavučina. Už... Tam už není pavouk tam... To už je zajezdný. Ty myslíš, že to je, víš, že to je jako uplete a úteče jako. A mě jste ale vůbec je... nic nenabídli k jídlu. Tobě. No. Tady jsou skýty, výborný. Ale... Ještě mám taky cukrovíčko. A můžu tě... Ne, ale poslouchej, to mě vysvětli. To na potom. To znamená, ty přijdeš. Mě si nedala cukroví vůbec. Mě si teď... zaflákla tady tím kuřecím a... No, ale co je, Bobrý, co teď přišel? Já jsem chtěl jenom trošku cukrovíčka. Tak si dej, no. Teď tady nemusí být nic, ale... Hlavně mi vraťte potom, prosím vás, ty víčka, jo? Protože ty už koukám se vraťili. Jo, ty hnědý, ty tvrdý. No, to si pak, to jsou zálohovaný, nebo co? Patří na ty krabičky. Ale tak... vysvětli mě to, ty dej stol s tím luxem, no. S tím vrajím. Uvidíš pavučinu, dejme tomu. Vzruším se. Jako, počkej! Jdeš a najednou jako... Zastavím se. Jo? Tak to není a říkám, snadný. Vemu to touhle hubicí, nebo tou velkou hubicí, a nebo to udělám tou tenonkou tyčinkou, aby to šlo... Jako aby to šlo díl. Musí
A jestli si to můžu dovolit představit, no. Čili ty se vzručíš touto tenonkou. To ta je hodně odvážná. Jo. Protože ta volka udělá nic. Když to ta tenonka, ten zvuk jako je úplně, ale na to je ujetej i tvůj syn David, já to vím, my jsme na se Luxi o tom bavili, tady děláš, že jo, Davide? Na Luxi my jsme si o tom a taky jsi vzrušenej, když vidíš pavouče. Tak on je mladý ještě, to je tady. A jenom mě ještě řekni, tak ale vyznáš se v nich, že jo? Teď nám Evropská unie to kazí, sníží že ty výkony. Že snižuje výkon, vy? To jako, to už není nic, jo. To jako jestli a kolik, to... kolika máš vatovej? No já mám přes 2000, že jo? To je tryskáč mezi letadly. A teď, když mi udělají 1600, hele, a pak to chtějí snižovat postupně na 800, to můžu dělat držkou. Ale pozor, ty pavučiny, to by se smohl taky udusit. Chtěl bych přes gázu. Tak to jo, jedině, jo. Gázu si dát jako filtr a... Ale já se chtěl ještě, když už jsem tady teda, já jsem nechtěl mluvit o vysavači, proboha. Já se jenom chtěl vzpomenout, že pro mě zase na hniličko, že Honza je pro mě takovej táta, protože on mě vždycky poučoval, co no, je pro mě táta. No, no, napíš. Já to neslyšela. Ne, a ne. Že jak to teď hrajeme těch 20 let a teď jsme měli takovou jakoby znovu obnovenou premiéru, tak já se fakt v zákulisí dojímám, protože najednou na té hře vidím celý svůj život promarněný. Tak se podíváme tady. Ježiš, tohleto. Jo. Teď nám bude zvrace. Původně si tohleto odmítal hrát. Původně jsem odmítal že se tam nebudeš znehodnocovat před lidma, že jo? No, taky mě nemají rádi a mají mě za hovado, že jo? To je... No ale tohle je naše tradiční téma, zase na druhou stranu, Bobe, tak bych to nerad tentokrát vynechal. O tobě se ví, že jsi dobrá partie, máš domek tady na kraji Prahy, jsi čistotný, jak jsme teď slyšeli. A v současné době jsi tak si odevřený případně, že jo, nějakým... Ne, já, to já jsem ti neřekl, ty to nevíš, mám. No. To ty nevíš, to je tak. Ne, nevím, to si neřekl. Mám ekonomku. Ty máš inženýrku. A o čem se bavíte spolu? Já? O babučina. Ona mu je počítá. A ona ví, že jsi tenhle luxař? Zatím ne. Zatím ne. A je možný, že po zítřku to bude vědět. No. Ona zítra nebude u televize. No, oni to někdo řekne třeba. Jo, to je fakt, ale já jsem neřekl jméno, takže to je v klidu. No, ale třeba... tvoje jméno. Co moje jméno? Je nikdo neznal. No, to ty jsi si před sebou utajil, ale... že si neřekej jméno jedno. Ona mě teda neviděla nikdy luxovat. Nikdy. Ne, ale že se to dozví z vyprávění, no. To se dozví, ale myslím... Určitě, takže to shrneme to takhle. Měl jsi inženýrku ekonomku, prostě. Jak dlouho jste spolu byli? V utajení nebo ve... No ne, tak počítej to k dnešku, jak je to dlouho.
Teď už by to byl tak přes kolem půl roku, no. Jo, no, já jsem ji utajil před váma, protože jsem si chtěl udržet ten odstup, víš? Jo, takhle. Abyste mi to hned nezničili, oni vždycky mi do toho pak dělali kuci. A zničili mi všechny vztahy. My jsme ti do toho dělali záchranáře. Jsem měl jednu architektku, pamatuješ? No a to jsi si udělal sám? Co udělal sám? Ta přišla na představení a utekla. No, bez byl podnapilej. Jsi se opil ještě, než jsme dohráli. Než jsme dohráli. Furt nám říkal, aby jsme nedělali blbý keci a my jsme furt říkali, to bylo takový to přechodný období. Já jsem říkal, Krauzi, nedělej mi do ní, ale nedělej mi do ní. A my jsme říkali, my už se těšíme na Boba, je to náš největší kamarád a takhle. A pak přišla troska, ožrala tenhle ten a řekl, co dělá, já ti čekáš tady. No a šla domů. No to, co jí říkal, se nedá ani opakovat, no. Bobe. Ta ne, ale to, prosím tě, ekonomka, kdy jste se poznali? Čeče, poznali jsme se na finančním. Ty jsi tam luxoval, nebo jsi tam byl s daněma? A tam byl ze zálohama. A ona tam pracovala? Já jsem tím, jak jsem řádnej. Víš, teď ta no, řádnost řádný, no. Určitá, tak ona se projevuje v těch financích i v těch daních. Já jsem no, ale ona tam pracovala jako? Ne, tam nepracuje, ona dělá ty umělce. Jo, takhle. Takhle, jako ty na... přiznání a tak. A takhle, ano, ano, ano. A čili ty jsi šel k ní, aby ti to spočítala? To já mám jinýho, to já bych nechtěl, aby ona mě viděla do peněz. Jo. Jo, to zase to, by to nebylo... To si chytře řek teď. To by nebylo dobrý. Ta mi do peněz nevidí. Jo? Ne, ta už ti do nich neuvidí, to jsem se celkem jistý. Protože víš, jak jsem se mohl jednou napálit. No ale čili ty jsi se s ní poznal na finančáku jak, že jsi tam přišel? Ona podávala daně za nějaký herce, já jsem si podával sám za sebe. Sebe a řekl, co vy tady, a ona řekla... A ona řekla, my se známe, přece já dělám toho a toho, a já říkám, aha, já se dělám sám, a... Jo. A... No jo, tak to... A pak mě pozvala na oběd. Na dobře, dobře vaří. A ty jsi pak vytáhl takový malý kartáč od luxu a zamával si. A ona říká, já tady nemám moc čisto, a říkám. Na to se podívám. A měla čisto. Jo. No pěkně to měla, vy to všechno vygruntovaný. A tobě to vadí u ženy, když nemá čisto? No u ženy jo. Jo. Nevadí mi to, když přijdu jako třeba k někomu z vás, ne, tak ne. Mi to nevadí, ale jako u ženy mi to vadí, protože není to dobrý, no, mám rád, když je... Marit, to seš tam ty, ale... Dobře, ale žena by měla být čistá. Bohumil Kleppl, Jiří Ornest, Eva Holubová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi v příštím roce. Na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. Přeji vám krásné Vánoce, šťastný nový rok a mějte se krásně. Moje bezprostřední reakce byla taková, že někomu Honzovi někdo vypad. A nebo tady má příliš intelektuální strukturu a tak potřeboval nějakého šaška. Teď už před to bych kecal, teď už vím, že je tady sportovkyně, zápasnice a nějaký pán přes historii a kulturu, takže to souhlasí s tím, že já tady nejsem za intoše, ale jsem tady za rozveselení a šaška. Zeptal bych se ho pak, ale už asi tak tady intimně, jak to má teď s Ivankou, protože já to mám těžký s tou svojí partnerkou, že to není jednoduché. Tak to bych se zeptal. Trému nemám, protože jsem dost ukecanej, ale mám strach až po. Pak vždycky doma trpím, co jsem to všechno napovídal. Takže trému teď nemám. A nyní dovolte, abych s velkou radostí přivítal svého velmi milého kolegu Bohumila Kleppla. We'll be right back.
Já jsem rád Bohouši, že díky tomu pořadu se vůbec můžem sejít. No my jsme se neviděli 3/4 roku. No protože jinak bychom se nemohli sejít. A vypadáš dobře. Ty taky, mě to až překvapilo. Mě taky. Když jsme se viděli na postu, tak si vypadal hůř. Fakt? No. A to přitom jsem v takovým pesimistickém napětí. Jo. Já jsem v depresii. Ale od rána jako nebo delší? Ne, už půl roku. Už půl roku? No, půl roku. A to ti sluší ta deprese. Ty vypadáš blbě, když jsi dobrý náladě, ale teď vypadáš... Když jsem dobrý náladě, tak jak šašek, že jo? A když mám depresi, tak vypadám, že jsem inteligentní. No chytřejší. Chytřejší. Protože jsi takový jako zamyšlenější. Jo, jo, zamyšlenej. No, jinak jsi takový rozjařený nic, jako, ale takhle je to... A prosím tě, z čeho máš depresi? Buď to je to ta andropauza, to mají muži v přechodu, to už no, to máš... To máte u vás ve vsi, nebo co, ale... ne u vás. Ty buď to už seš po ní. Jo, že už jsem přešel jako. Ty už jsi po andropauze, ty jsi v klidu. A já jsem v ní, rozumíš? Jo. A to nemáš chuť k životu, ženy tě nebaví, tak baví tě ženy? To jsem nezažil ještě, ne, to jsem... Tak ty seš před andropauzou ještě, no. Ale to já si možná vyhnul, to se nejde vyhnout. Ne, to se nejde vyhnout. Ne. To je prostě zákon jako přírody, ženy mají jméno, my máme andro. Jo, rozumíš? A ty si podle mě už dávno andropauzu máš za sebou. Je možný, že já jsem ve fázi, že nevím, že byla andropauza vůbec. Víš? Jo. No, že no. Už je to tak dávno, že už o tom ani nevím, ale jako všechny ty chutě, co jsi vyjmenoval, to je jediné, co mi zůstalo. Jako k ženám? Taky no. Tak to ti závidím. Mě to pomalinku opouští. A co ti to nahrazuje? No, je to blbý říct zase před národem vysavač. Ale Bobe, Magor, no. Ten vysavač, to byla legrace před 15 lety. Dneska už to začíná být vážný. Víš, co dělám? Stojím u vysavače, ráno vstanu, cvičím a pak si stoupnu k vysavači, mám s ním dialog a prosím sebe, abych nešel luxovat, jestli to vydržím. Teď jedna věc. Bereš si ho i do postele? Ne, do postele ne. Ale, tak to seš ještě jako na tom dobře. Ale mám s ním dialog a odvaha je v tom, když vydržím 2 dny na něj nešáhnout a nevyluxovat. A ty, když neluxuješ, tak ten čas, co máš na luxování, protože to je rituál, co děláš? Mám depresi. Jo. A tak utírám prach. Aspoň. A teď mám novej vynález, protože jak máme tu koronu, tak prodávají ty spreje dezinfekční. No. A já jsem sehnal na chirurgické nástroje. Aha. To je vynikající věc. A tím ospreju úplně všechno. Teď u mě byli nějaký řemeslníci něco měnit s vodou a že si dají kafe. Tak jsem jim postavil ty hrníčky a postříkal jsem to tím proti... No... A máš je tam doteďka, ty řemeslníky. Oni se ptali, co to máte, pane Klepe. Říkám, chlapi, je koronavir, chcete kafe, tak vydezinfikuju jako chirurgický nástroje. No, takže to takhle dělám. No, ale ty jsi... Ale je to drahý. Ale já se furt testuju. Já se tady taky musím testovat. Já jsem taky k vám musel jít na testy, ale já se testuju sám. Jo. Jako dobrovolně. A takhle, testuješ se jenom na koronář nebo na víc věcí? No, byl jsem i u psychiatra. A on říká, pane Klepl, jak jsem vám dal ty prášky proti těm depresím, tak berte rovnou 3. Beru 3. A myslím si, že to není spojený s psychikou, je to spojený s tím, no já ti to říkám vážně, je to s tou andropauzou. Prostě jsem v přechodu jako muž, ztrácím smysl života, nebaví mě nic. Máš tam nějaký datum, kdy začal ten přechod? Začal mým protialkoholickým léčením. Jo, to tomu předcházelo. Před těma 3 rokama. Tam z tebe vymlátili všechno. Ano, tam to vymlátili a od té doby... Ještě, že mám teda partnerku Janu, ta mi furt zůstala. To jsem se bál zeptat, protože jsem tu si mám, říkal. Ale teď v rámci koronaviru žijeme jakoby v odděleně. Ano, to hodně dvojic takhle, no. Mně to někdy nevadí ani. Víš, že jsem úplně dostal se... A ty myslíš, že ona se na tohle nebude dívat? Bude se na to dívat a ví to taky dobře, že je radši, když je taky sama. Taky jo. Protože by ze mě šla na nervy. Ona je pak ze mě hodně nervózní. Aha. A takhle Jana je v klidu a dneska jsme se třeba viděli. Jo. A právě říkala, hlavně tam nenažvaň zase nějaký nesmysl, jo, prosím tě. Mě pak se v práci smějou, ona dělá daně, víte. Jo, a... když tak řekni adresu, kde to dělá ještě. A... Takže... Příjmení a adresu řekni, ať má klid, ale druhá věc je, tak
Tobě to vyhovuje, proto to tak je, že ty chceš být sám, ale ty potřebuješ luxovat, desinfikovat, ty seš tenhle čistotnej, jak jsi patologicky. Já dělám tuhle věc ráno, pak se domlouvám s tím vysavačem, že nebudu, pak dělám, pak dezinfikuju. Pak dělám to, myslíš to luxování? Ano, jo. Pak si uvařím, já si vařím. Já pozor, ne, já. No to neumíš, ke mně si chodil na večeře a na obědy, on ke mně kdysi jezdil, ke mně se jezdil. Asi dvakrát mě dal nažrat, no, dvakrát. Co dvakrát, třikrát, aspoň desetkrát. Ale je pravda, Bob velmi dobře vaří. No, jezdili ke mně na večeře a tohleto a to si dělám doteďka, si vařím a pak odpoledne si pustím přímý přenos Marsu. To já sleduju. Jo, co se děje na Marsu? Ano. Ten Perfervent. Nech to na jindy, no. A tam znám každý šuter. Jo, bude to okruh asi 10 metrů zatím. Pak si hodím londýnský autobusy, přímý přenos. Přidáváš, jo, ty kamery. Jo, jedu 11. jedu, projedu Londýn a pak si přejdu na... Ono se ti to hodně zhoršilo, no. A pak si přejdu na tu oportunistickou televizi ruskou Navalny. Navalny, jo. Tam se hrozně namíchnu. Mm-hmm. Jsem velký odbojář proti putinovské. Ano. A pak si pustím českou televizi, sklidním se a jdu spát. Moje maminka říká, tak víš, že rád mluvím o mamince, protože moje maminka říká, Bohouši, prosím tě, za Stalina to bylo daleko horší. A to má pravdu. Takže to já si musím vždycky uvědomit. No to má pravdu. Že za Stalina odvážili na kladáky, děti zůstávali sirotky. Co vy tady brečíte? Prosím to má tě, nějaké koruny. Koruny sem, koruny tam. Co děláte? Už je očkovaná. Jo. Ale tím americkým. No. Sputnikem půjdu prý já, že to mám jo. Geneticky... Že... Ten Sputnik to vypadá, že to bude poslední očkování, který člověk dostane. To bych šel s Milošem Zemanem. A teď si koukal, že Putin bude očkovaný, nechtějí říct čím, a nechce, aby to bylo v televizi. Protože asi prcek vomdlí. Já teda, je to zábavný pořad, já o Putinovi nechci mluvit, ale ne. O toho Navalnýho mám tolik, že já o něm nemůžu teď mluvit vůbec. Jo. O Puťkovi to nejde. No dobře, a pak máš ty kočky pořád, nebo co? Mám kočky a teď ke mně chodí všichni kocouři, protože zjistil, že Klepl změknul, takže krmím. Oni prej tak, když má někdo andropauzu, tak se u něj kocouři scházejí, no. No, sypu jim do misky, venku, vevnitř a dovnitř teda nechoděj, to chodí jenom jedna. To je Dašiky Lavičky, Lavička se jmenuje, to mám od svého syna Tomáše, tak ta tam u mě bydlí a kocouři chodí za ní, ale chodí jenom do předsí. A ona je nějaká pěkná? Je, ale starší už. Starší taky. Už je to taková důchodkyně a kocouři jsou taky kulhající a takový starci. Jo, jo. Takže oni jsou to spíš schůzky veteránů. Takový. Ano, schůzky veteránů a... A proto to mají u tebe rádi, jako ano. No. Já chápu, že když tam jsou ty kocouzy, takže ten puch a takový ty značky, ale ty si postříkáš kliku, kterou pak odevřeš, no. Zavřeš a zase ji postříkáš, jako že jsi použil tou rukou, co jsi předtím desinfikoval. Protože jsem třeba hladil kocoura, který běhá po celý vesnici. Nezapomínej na to, přemýšlej. A... Ten kocour běhá, teď ho pohladí kdokoliv, no. Přijde ke mně, já ho pohladím a hned sprejuju. Tak promiň. Ale něco tam nehraje. Ty furt sprejuješ, no. Pak přijde úplně zakoronavirovaný kocour, který po vesnici pozbírá infekci, co kde je a ty, ahoj, Mourku! No, to udělá. A pohladíš ho? Pohladím. A proč ho hladíš? No, protože jsem člověk, jako, že, no, jako mírumilovnej mám vztah jako k zvířátku. No, tak ty ho pohladíš a hned začne karneval. No, já ho nedělám, zvířata nedělám. No. Zvířata nedělám, dělám sám jenom... sebe. Někdy udělám, když se nedívám sám na sebe, tak udělám takový, jako když se nedívám, udělám ty ruce, jakože to nikdo neviděl. Před sebou to udělám, nikdo to nevidí. Jo. Jo? Jenom ale... když moje děti přijdou ke mně na návštěvu s vnukem, tak říkají, more, my si říkáme more, ano, ano. More, ty jsi tady dezinfikoval? Já říkám, no. Malinko jsem to profouk, malinko no. Jsem to, aby, když přijedete, abyste nic nechytli. Nechytli. No. A to jsem se chtěl zeptat, děti zatím neošetřeš toho vnoučka, že bys mu nastříkal do hlavičky, do vlásků, nebo tak to ne? To ne, to zatím ne, mám to zakázaný od jeho rodičů, že mám zakázaný. Ne, protože ono by mu to mohlo víc ublížit, než pomoct. Ale tak to, že pohladíš kočku a pak si hned desinfikuješ, je to zvláštní, protože když toho kocoura nepohladíš, ušetříš hodně peněz.
No dobře, ale to ti nedá jako... No ty potřebuješ nějaký citový zážitek. Citový zážitek. Inženýrku mám, jsou na pryč, tak nemůžu hladit. Prosím, i když taky mám problém, že když se vidíme, tak ona řekne třeba Jana, to mi nedáš ani pusu? A já říkám... jako... tak ty už jsi za čárou. Říkám, Jani, no dobře, tak jo, no takovou jako... To už jsi za čárou. No, jsem za čárou. Tak já to měl vždycky tak. Ty už jsi sám s infekcí vlastně, která není, protože ty ano. Jsi vymlátil. Já myslím, že v okruhu tvýho domku takový 2 kilometry nehrozí žádný bacil. No uvidíme. Uvidíme, jestli na jaře tam obrazejí stromy vůbec. To je přesně ano. To je pravda. Protože je možný, že jsi tam vytvořil úplně novou jako biosféru. Jediný, co jsem udělal dneska, že jsem, abych nechodil furt v teplákách, tak jsem si přinesl kvádro, který jsem si nechal ušít. No krásně. Podívej, no. Krásně. Mám tady i tu. Jo, i jo, iniciály. Humil Klepler. No. To je kvůli dražbě, jo? No ne, to šil, ten Krejčí to šil pro kardinála Duku. Tohleto, a já jsem to viděl, byl jsem, abych mě udělal kvádro a říkám, já chci jako Duka. No, ukaž to, oni to lidi neviděli. Jako Duka. Já chci jako Duka. A trošku si zavrávoral, jako. Ne, že jsem chtěl mít takový jako drahej ten... Podívejte, tak... jaký mám pěkný šaté. No ne, to ty nemáš, že když se zvedneš, že se ti trošku zatočí hlava. Ne, to nemám. Když se točí hlava, když udělám hvězdu třeba, nebo něco. Čeče, ty jsi nějaký, ale úplně jako mimo, protože mně se zatočí hlava. No. No, tak nevstávej. No dobře, tak já jsem chtěl předvíst lidem, jaký... Jsem na to hrdej hrozně. Ne, tak to je krásný, takhle pěkný šaty. No, to tebe někdo oblíká, mě taky oblíká. Oblíká bandy, no. Já vím, že tě... Ale oni mají teď všichni trable, hele, protože šaty se neprodávají. No, to je právě. Nikam. Teď se prodávají tepláky a legíny. No. To ty doma nosíš, tepláky? Teď jsem se to naučil. Jo. Teď asi dva měsíce, no, našel jsem tepláky po synovi, já tepláky nenosil, aha, tak jsem je našel, vydezinfikoval a teď je nosím a chodím i po vesnici, tam, kde bydlím, chodím v teplákách. A tak, když jdeš vydezinfikovaný do vsi, tak lidi asi jsou doma všichni, ne? Jsou doma, protože tu hospodu máme zavřenou, jenom se ptají. A oni taky cítějí, že už jdeš tak domů. A vždycky jenom říkají, Bobe, co děláš? No. Nemáš práci, viď? Ty nic nemáš, viď? My pracujem. A já říkám, no, tak já jsem chtěl pracovat v tom Tesku tenkrát, nebo v tom... A oni mi řekli, že to je asi skrytá kamera, že to bude legrace. Jo, že to je nějaký pořad. A jo, si myslí, že Klepl dělá nějakou legraci. A pak řekli, pane Klepl, tyhle místa jsou všechny obsazeny. Není v skladu a tohle. Pro žádnýho Klepla to není vůbec. Tam ani pro vás není místo. Tak to jsem tenkrát myslel, že bych byl jako před národem takový, jako že bych, a dokonce bych, že bych si vydělal i pár tisícovek, abych měl... Na tu dezinfekci, no. Na tu dezinfekci. To je teda ale velký ten, to se žere strašně moc peněz. Ještě malé víde. Na to, tak... že netočím nic. No ne, tak to je jednoduchý. Já tady jako na téhle návštěvě, jak jsem teď, tak ten malinký honorář, co dostanu, to je můj první honorář po 3/4 roce. A za to nekoupím ani tak 10 sterilních... No tak podívej, řekněme si upřímně, ty spotřebuješ zhruba 27 tisíc měsíčně za desinfekci. No. Ještě si mám našetříno. No a nebo dík psychoušovi třeba tě z toho dostane. To já k němu chodím, ale on teď říkal, že až to skončí ta celá korona, no, tak pak se, udělá, se pak dáte dáme do pořádku. Do pořádku, ale že tohle vůbec nikomu nevadí v podstatě. Že ať si to dělám, jestli mi to dělá dobře, tak si to dělejte, pane Klepl, vám to neuškodí. Jo. A jestli v okolí trpí, no tak... Já jenom bych to nedělal, nebo jestli bych mohl něco doporučit, nedělal bych si to v ložnici, tam co spíš. Tam já to dělám nejvíc. Tam. Takže tam se nadejcháváš, proto ty seš malinko jako rozjetej pak už. Protože... Tam celou tu postel vojedu tím, ale ne tím drahým, to mám už levnější. Máš nějaký levnější, takový pelešák. Jako. Pelešák na nábytek a tím to projedu všechny ty cejchy a tohle, je to jemně vlhký, odevřu okno. Ty máš těžkou tu antropauzu. Odevřu okno a pak se převlíknu do pyžama, lehnu. Do toho? Do toho, cítím ten a hned usneš, ne? Neusnu vůbec. Vůbec? Já mám se spaním problémy, takže...
Čili ty ležíš, ty dezinfekce a nic. A říkám si, nemůže to na mě skočit. Jsem v pohodě. Takhle, nemůže na tebe skočit vůbec nic. Nic, ano. Takhle to přitom je. Na to postel tak úplně není. Ano. To je zvláštní, co za laboratoř si z toho udělal. Každý jsme nějaký. Tak no, já jsem si... Ty seš v andropauze. Jsem v andropauze, ale až budu po ní, tak budu taky zase veselej, to bez jo. dezinfekcí. A pak už je jediný problém, abys věděl, že si klepl, ale jinak dobrý. To je pravda. Budeme se těšit. Dobře. Bohumil Klepl! A nyní dovolte, abych vám s radostí oznámil, že naším prvním hostem je můj milý přítel, kolega, herec Bob Klepl. Bob Klepl, snad ho nemusím nikomu představovat, jenom se chtěl upozornit na to velkolepý antré, který bylo americký, jak ho Bob udělal. Je to něco, co je pro Boba typický, on má velmi silný nástup a pak už to jde jenom dolů. Ale a já teďko s ním jsem v té fázi, že jsme trošku dole s jedním naším výstupem. Kdy, proto jsem tady. Proto je tady. On si dokonce požádal o to, že se sem chce dostavit tady něco vyřídit. A my jsme to promptně samozřejmě vyřídili. A máme spolu vystoupení, které pro mě bylo klíčové, protože já jsem se tím dostal do muzikálu. Je to ta známá písnička Kujme pikle, což není ani písnička, to je takový recitování. Celý národ to zná. Vypadá to, že tu písničku mějí všichni v Česku, jenom my dva ne. A dokonce se to pořád zhoršuje ještě. A Bob teď už hledá nový varianty, že zpívá dvakrát druhou sloku a někdy třetí. Takže máme krizi, ale... Ale mistr je spokojený, protože víte, co on dělá. Já když to zkazím na tom jevišti, tak on stojí a ukazuje takhle na mě, jakože to zkazil. A no. Místo toho, aby to zachraňoval, tak on stojí a takhle dělá. Ale já to zachraňuju vždycky. Co zachraňuju? Já zpívám za tebe, už a všechno dělám, čověče. Přitom jsem toho učil já, že jo? Všechno no. jsem ho učil on já. On mě učil, on vystupoval muzikál už předtím, jako já komická byl... figura. A to bylo v Karlíně. Karlíně, ano, no, tam jsem stepoval tam, dokonce. No a mě právě říkal, že mě ukáže, jak je to v muzikálu. Já to bral jako s povděkem, že zkušenější kolega. No a zkušenější kolega to dneska mrzká. Navíc, ty jsi měl teď narozeniny někdy. Ano, měl jsem narozeniny, je to pár dnů. Je to pár dnů. Ty máš každý rok, víš? Každý rok, no. A 66, ano. Jak říkala moje arménská máma, to je ideální číslo. Je to ideální, no, číslo. Ideální číslo. Ale on se hodně zaobírá svým věkem, Bob, to je takový jeho hobby a pořád to kvalifikuje. No a my jsme ti připravili takovou kytičku, protože on má představení, který hraje sám, to se jmenuje Vysavač, protože vychází to z Bobovy vášně vysávání, kdy se ukázalo, že vlastně jde o psychické onemocnění, ale on na to našel recept, jak si z toho udělat přednost. A je to představení, který s úspěchem hraje několik sezon. A my jsme ti připravili takovou kytičku k narozeninám. No to je nádhera, děkuju. Teda... Tak je, to je paráda. Která je jenom z čistících prostředků. Ano. Já teda často dostávám, když hraju to představení Vysavač, tak ženy většinou 50+, sedí v první řadě. A mají připravený přidikovačce, ty savá a dezinfekční prostředky a dávají mi je a líbají mě přitom. Prostě to jsem nevěděl. No, to se teď ale děje. To jsou takový polipky jako dětský, ne? Nebo... Ne, vášnivý. A právě vášnivý. Se ptají, proč tam v té hře hrají o nějaký mladý holce, když jsou tady ženský připravený jiný. Jo. No? Tak nás s Bobem spojuje, Bob taky nikdy nehrál takový charakterní zásadní milovníky nebo něco. Vždycky, jakmile to bylo s ženskou, tak to spíš byla komedie, že jo? Ty zapomínáš na jedno moje umělecké období a to bylo Divadle na zábradlí, na to ty zapomínáš. Nezapomínám. A to ne. Byly moje první umělecké role, no. Ivanov, Striček Váňa, no. Tam jako co, když jsem za to dostali cenu.
A co jsi tam hrál jako z hlediska vztahu s ženou? No tam jsem hrál vztah se ženou, jsem utek mladší ženě. No a na divadle to jde, já myslel jsem jako ve filmu a tak. Na divadle seš daleko, ty lidi nevidějí takhle, no tak to jde. Ale ve filmu pak zblízka, to je vesměs, když je to s ženou, tak je to komedie, ne? No teď už je to komedie. No. Teď už je to komedie, já v podstatě už nehraju, já nejsem umělec. Ne? Ne. Seš klepl už. Ano, já už jsem klepl. A šaškuju, to je jediný, co umím teď. Ale nešaškuješ, prosím tě, tak je pravda, že to hraješ hodně, hraješ asi v 8 komediích nebo v kolika? 8 komediích hraju. Ve Studiu 2, že jo? Teď se mi prosím vás stává to, že zapomínám texty. No, o tom něco vím. Stojím na jevišti, koukám na lidi a dokonce jsem schopen přiznat a říct lidem, a teď nevím, jak je to dál. A oni se začnou smát a tleskat a já říkám... Nevěřej tomu, že to je pravda, že jo? A já říkám, ale já fakt nevím, jak je to dál. A oni, bravo, výborně, výborně. No. Takže to se mi teď... Ty to nemáš? Ne. To jsi si všimnul, ne? Já prostě jedu ten text, jak to má být, jo? No tak je fakt, že tam ty malý texty umíš, no. No. No, jakože to je, máš tam pár větiček nebo takhle, ale no, jako mám, ty no. Zásadní role. A tam je zajímavý, že i těch pár větiček ty umíš zmrzkat, takže nikdo neví, kde jsme. Já si teda pamatuju monolog z jeho hry, co napsal Honza na Hniličko. Jo, ale neříkej ho tady. Teďka. No, ne, neříkej, to nebudu, ne. Ale ten si pamatuju do teďka. To je... No, protože to bylo něco, co ti vlezlo do hlavy. Ale třeba dneska, když jsem se šel na ten večer, tak jsem říkal, jak se jmenuje ten chlapík uprostřed, jak ho vždycky říkáš, pan Tománek, pan... A teď jsem si říkal, teď to vím každý den. A pak až mi došlo, že to je pan Vodvárka, jo? Ale trvalo mi to půl hodiny, než jsem si na to... Jako... Ale to je normální. U tebe? No u všech. Jo. Po 50 se už to potom s těma jménama hapruje, ale ty se s tím furt zaobíráš, s tím věkem. Co to děláš? Podívej se na tvoji maminku, jeho maminka, bych vám přál vidět tu čipernou dámu. No a kolik je mamince? 91. 91, no. Ta vypadá, že jde na Spartakiádu. No, a Bob, furt, no už jsme starci. Já vám to vysvětlím, to je tím, že já jsem hypersenzitivní. Ty jsi, jo, takhle. A tím pádem, jak se člověk hypersenzitivní, tak se víc sebou zabývá a jo. To komplikuje. A jak teď už nepiju 6 let, jsem vlastně abstinující alkoholik. Jsi čekal potlesk, nebo co? Já jsem čekal potlesk, ano. Ano. Já prostě abstinuju 6 let a ten život je nuda. Tak aspoň hraju divadlo. A vzpomněl jsem se na pana Vodvárku, no tak to je výborný. Tak. Ale mně se líbí, jak řekneš, já jsem abstinující alkoholik. A hned bys chtěl, aby jsme ti byli vděční. No jasně, já jsem myslel. Takže... A teď jenom kveteš od té doby. Myslíš, že kvetu? No, ale ty se pořád zaobíráš tím věkem, jako co ti, v čem ti brání, co tě omezuje. No nic, jenom se zabývám hodně sám sebou a nechám ale si... Proč se zaobíráš sám sebou? No zabývám se ještě taky vnoučatem. Vnoučetem, no. Ale máš i partnerku takovou, že? Mám partnerku, ekonomku. No. Tam ona to ona tohle nechápe vůbec, tyhle ty moje... Co nechápe? Ty moje umělecký postoje. A to není umělecký postoj, ty si jen tak lidově blbneš doma, ne? Ano, lidově si blbnu. No ne, takže co ti chybí? Mně vlastně nechybí nic. No. A tím to je. Tím to bude. Kdyby něco chybělo, tak prostě něco... A to můžeme zařídit. Jak to chceš ty zařídit? Může bys třeba přišel o prachy nebo něco... Víš, že bys najednou začal mít existenční starosti? Jo, existenční. To by si se rozptýlil. To je pravda, no. Najednou, kdybys neměl načinit nebo něco, tak budeš mít dobrodružný měsíc. A pak se mi stává, prosím vás, takováhle věc, že se opakuju často. Sedím v šatně a tam sedí Krištof Hádek a kolegové Péťa Pěknica. Já říkám nějaký historky svoje slavný ze života a teď nedávno tam kluci, ten Krištof Hádek s Péťou Pěknicem říkají, hele, pamatuješ, jak jsi se sešel s Woody Allen? Mezi sebou si povídaj, jak jsi se sešel s Woody Allenem a oni tě vyvedli z toho baru? A teď já to poslouchám a říkám, vždyť to je moje historka. A oni říkají, chytl se, klepl.
A to mám i s Formanem a tohle a se všema, jo. A vždycky ty kluci schválně mě zkoušej, že vždycky začnu něco říkat. Jestli poznáš, že je to tvoje historka. Ano, že to je moje historka, že už jsem to říkal. No dobře, ale na druhou stranu, podívej, Bobe, nic ti nechybí, přestal si pít, to je ohromný počin. Ano. Jseš úspěšný v práci, máš nějaký vztahy. Tak co je, víš, kolik lidí by za to dalo všechno? A teď já si nestěžuju. Stěžuješ? Ty jsi vyvolal tady. Ne, ty si furt stěžuješ. Ale já jsem no, tady ne, ale v divadlu na 660, mé starci a už konec a tak. Tady na lidi hraj, že jsi veseloučkej takovej. To já na lidi hraju furt. No, a tak pojďme a se... A přijdu domů a jsem v prdeli. No právě. A já se tady s tebou jako tvůj kamarád chci dostat k té podstatě Klepla a pomoct ti. Já to nemyslím zle. To a tu podstatu Klepla bychom našli. No, to možná by stálo za to teda zkusit tu písničku. Ty nechceš? Jakože tady budeme zpívat lidem tu naši ostudu. Ne, uděláme ten základní krok. Ne, ty to udělej ty. Prosím vás, já vám to vysvětlím. Já na to budu lačně koukat, protože to několikrát vynechal, takže... Já budu rád. Ke konci první půlky přijdeme oba dva hranatý kulatý a začneme zpívat písničku. Já jen si to kluci chytnete, ale... Kujme pikle. Kujme pikle, banání, kujme pikle. A nemusíte ani... On stojí, on nic nedělá, Honza, a já začínám. Ne, ale to je vymyšlený, ne, on stojí. Bylo to vymyšlený, že já odkoukávám od tebe, jak ty tančíš. Ano. No. On stojí a to... Ne, já se učím tady od zkušenýho muzikálovýho. A já dělám. Kujme pikle, kujme pikle, obvykle i neobvykle. A teď ukážu na něj. Ne, no. Já to opakuju. A znova. Kujme pikle, správná pikle. To dělal po druhý. Pikle. Teď ty. No ty to neděláš dvakrát, já pak tohle, no. A ty uděláš, ha? Ano. A pak. Vlákáme ji do síti a budem dále pikle. Ne, to není. Ty. Tam to není. Jak to je? Tam je správná pikle lidi zvyklé. To jsi vynechal to i tady. Nechal, i to... tady jsi to skurvil. A to jsem teda podělal a on se nechyt a to dělal jako jenom. A dělal takhle. A lidi tleskali a já jsem furt chytal ten orchestr. Ale já se nemám čeho chytat, on nedělá, co má, dělám, tak jsme... A já vím, že jsem pak dělal, kujme pikle, rychle pikle. A byl jsem zděšený. Ukaž ten svůj menuetík, to tančí 40 let, to naučili v Karlíně. Ukaž to. To pak dělá jeden za druhým. No, tohle to tam furt dělá. To vypadá, že má něco z ortopedii. A pak ukážu na Honzu. No. Pak já mám nádherný číslo. A krásný tanečný. Číslo. Uá, tak. To je Jackson. A je většinou potlesk, jo? Oni tleskají, když odcházíme hlavně. A proto jako... jsem vlastně vám chtěl dokázat, že no, tu píseň umím. No to jsi nedokázal zatím. To se nepovedlo, Bobe, a zase si vynechal správná pikle lidi zvykle. No jo, to jsem vynechal. No, ale tak já nevím, dokdy to nacvičíš, protože... My zahrajeme až za měsíc zase. Já vím, no. Ale to, já tam jdu stresovaný dneska. A on tam pak dělá furt tenhle menuetík z Karlína, který tančí 30 let. No dobře. No dobře, a teďko, podívej, žiješ si jak pán, máš domek, že jo, kousek od Prahy. Můžeš... Žiju si jak pán. No. Tak co tam děláš, že furt seš naštvaný, když přijdeš domů? Zametám. No jestli denně zametáš, tak chápu, že ti to žere hlavu. No, zametám, pak se... vařím. Vaříš sobě? Sobě vařím. Sobě a partnerce? I pro mámu. Jo, pro maminku? Pro mámu. A ona má ráda takový ty arménský jídla, víš, ty arménsko-gruzinský třeba. A on vaří dobře. Já vařím, teď já jsem u nás... Na domku, u mě na domku, bejvávali velký mejdany. Ano. Tam kromě Bohdalový byli všichni. No proto se Bohdalová dožila takovýho věku. Ona mi jednou volala a říkala, jak to, že jsem u tebe nebyla nikdy? No. A já říkám, protože jsem se tě bál. No, ale tam já vždycky vařil. Ano. A přišla tam skvadra lidí, teda kolegů, herců a tohle.
A já jsem se pak ožral, když jsem uvařil, dal jsem všem najíst a usnul jsem. Ano, ne, on je, on uklízí, vaří, on má vlastně jedinou chybu v rozkroku. Jinak on vaří, to říká Honza peče, už 20 let, ano. Uklízí, všechno, on by byl výborná ženská, výborná. Ale bohužel se to zvrtlo a pak na druhou stranu má velmi silný takový jako testosteronský záchvaty. To už taky přešlo. Jo? No, to už odešlo úplně. Opravdu, jo. Já tady vidím pěkný holky a nic. Zatímco dřív? Zatímco dřív jsem hodil i tvoji Ivanku. To si pamatuješ, ne? Ne, delikátní vracit se ke slovu honil, chápeš to? Kolem baráku jako. No. A tvůj táta ještě žil a říkal, vy Arméni jste to měli těžký. To si pamatuju, že mi to říkal tvůj táta. No, on to bral, že neseš nějaký následky ještě. No ne, ale tak jak to může být úplně pryč? Proč? Čeče, já ti nevím. A to hraju s mladýma herečkama a tohle a nějak... Nic. Nic. No, tak pak máš to vnouče, Maxe. To je jediný, co mě baví. Mám vnouče, jmenuje se Ralf. Ralf Bohumil Klepl, to vymysleli rodiče jeho. No, to někdo z nich bude tvůj příbuznej, ne? No, můj syn, no. Můj syn to vymyslel. A Ralf, on ještě ráčkuje náš chudák Ralf, takže říká, já jsem Ralf Bohumil Klepl. A počítá se s tím, že bude herec. Jo. No, to já jsem zakázal. A on říká, no, on říká teď novou větu. Dědo, to je na psychiatrii. Vždycky řekne, dědo, to je hustý, to je na psychiatrii. A já říkám, co je na psychiatrii? No, ty jsi na psychiatrii. Tenhle ten malý pětiletý kluk mi říká, že jsem zralý na psychiatrii. No, tak asi něco slyší doma taky, víš. No. To mě napadlo, že to nemohlo být z jeho hlavy, že jo? No, ale to jsem si říkal, protože na druhou stranu ty seš nekonfliktní, spořádaný relativně, že jo? No ale když bouchnu, tak bouchnu. Když bouchnu, no to bylo vždycky spojený s tím alkoholem. No a nebo když něco rozčílí hodně. Ano. No a to už se ti teď nepřihodí jen tak. Ne, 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 to už jsem. A taky není důvod. No. Jako ty si dosáhl všeho, co spotřeboval. No ale co dál? Nic dál. Jak dál? No a co ty děláš dál? Já nic dál nedělám, nic dál nechci. Já jedu na tom, co je. A dělám paráda. A ty děláš, co dál? Proč bys chtěl furt něco dál? Nebude nic dál. No to je právě to pro mě hrozný. Proč? Nebude nic dál, já potřebuji dál. No, není dál. No tak přátelé, to je zábavný pořád. Tak bychom měli být trošku veselější, ne? Ale co je na tom smutnýho, že není nic dál? Jediný, co mi vadí, že se prej opakuju furt, no. No tak to seš jediný, komu to nevadí asi, ne? Mně to teda nevadí. No, teď já si myslím. To mě znají. Za prvé a za druhý, ty, když jí říkáš, tak je ti dobře, ne? No, je mi dobře. No. A oni říkají, to už si říkal, Bobe. Já vím, no to samozřejmě hrozí člověk. To jako... dělá Hádek s chutí, vždycky říká. Bobe, to už si říkal třikrát. Ne, ale to se dělá takovou fintou, že si řekne, promiňte mě, jestli se opakuju a pak se v klidu opakuješ. Ano. Požádáš o odpuštění a rovnou jedeš dál, protože ty historky říkáš kvůli sobě, ne kvůli nim. Si to, to mě nenapadlo, Čeče, to je pravda. No. Já to vůbec neříkám kvůli nim, že bych se vytahoval, že jsem viděl Woody Allena. Ne, já to říkám kvůli sobě. Aby si to vzpomněl. Že jsem důležitý, že jsem ho viděl, aby mě vyvedli z hospody, že jsem si dovolil k němu jít, jestli by mi nepodepsal vedlejší příznaky. Vidíte, zase říkám tu historku. No, ale já jsem předtím řekl, promiňte, jestli se opakuju, takže je to omluvený. Ale to je to důležitý, člověk to říká kvůli sobě, ne kvůli těm druhým. To je pravda. Tak děkuji. A na druhou stranu, proč bys to pořád někomu říkal, co z toho? Já právě taky nevím. No. Dřív se s tím dalo nějak vytahovat a teď třeba vůbec nevědí, kde bude Jelena. No to je další. Vůbec nic. To je další. Takže nemůžu nic už, takže jedině vysávat. No. Jsou dvě možnosti, buď vysávat nebo vyfukovat. Vysávání je takový introvertnější a vejfuk je takový extrovertní. No dobře, ale tak to si každý něco najde, tak ty jsi si našel, že ten úklid tě jako trošku uspokojí. Ano. A to jezdíš luxem teda. A když luxuješ takhle často, tak ty tam nemáš ani smetí. Já už jsem to tady předváděl. A nemáš ani smetí tam.
Smetí mám, protože bydlím na venkově v přízemním domku a u mě se nepřezouvá. Jo, ty přezouvá si tam možná i schválně nanosíš. Ano, nanosím. Aby večer bylo co dělat. Problém byl jednou, že mi dospělí děti řekli, tati, přeháníš to, protože já jsem vysával na zahradě. To už je blbý. A můj syn mi řekl, seš normální? A já říkám, ne, já jenom zušlechtím tu trávu. Ta silná vydrží. Jo, no, že jo, se jo. To jako probere. Tak to pak zjistili děti, že už je počkej, to vážné. Počkej, ale v kterou hodinu ty luxuješ? Jako? Já vstanu ráno v 6. A já mám všude, takhle já mám v pobytě, teda po tom domku mám takhle ty závěsné vysavače tady, mám ho pak v dalším jo, jich okolí. Víc, jako. A jak jdu třeba do koupelny, tak vemu ten vysavač a jedu. Zavěsím. Jo, ty to máš vlastně místo slepeckýho psa vlastně. No, a zase jdu. A když ke mně přijde návštěvu nějaká skupina, a teď tam jedí buráky nebo něco. A tak ty se raduješ, že prase. A teď oni, Ježíš, Bobe, my jsme ti to tady zaprasili. Já říkám, nechte to bejt. Nechte to bejt. Nesahej, a oni, ne, my nejsme prasata. Já říkám, nechte to bejt. Já si to pak sám vysaju. Jo. No ale to si umím představit, že oni prase a ty si mneš ruce, že konečně zas bude co dělat. Který jsem našel na koberci. Jo, tak si našel. Tady je výhoda, že je koberec, ale docela máme vyluxováno, vej. Máte je to tady. Tak já jsem v tomhle divadle kdysi tady v tomhle divadle hrál ano. No, řadu let? Řadu let jsem tady hrál, ano. Ale já jsem si vzpomněl na to, jestli si pamatuješ, jak jsi byl takhle hostem v tomhle pořadu a byla tady Anife, pamatuješ na to? Pamatuju. To byl divoký díl. Tak... To byl divoký díl a... Pamatuju se, jak ses na mě otáčel a pořád si říkal, dělej něco. Já jsem se jí trošku bál. Já se s tímhle počítal. To jižního temperamentu. Temperamentu. Já se s tímhle trošku počítal. Jo? Bob Klepl! Děkuju. Jsem rád, že jsi si sednul, protože byste neudělal, ním by tleskali pořád.